začíná pokus o nalezení Phantom F320 a máme tu početnou skupinu lidí, kteří vychází směr les a budeme dokumentovat nebo hledat tady v tomto koridoru. Důkladně ho projdeme. Tady kolega potom zajistil ještě náhradní baterky, náhradního drona a především potom se bude dívat dalekohledem. Máme tu Davida Černého s kamarádem z Prahy až, máme tu Milana Pešku ze Zlína, máme tu tady Ludka Suchého, máme tu Tondu Schneidera od Ostravy a jako celou moji rodinu v podstatě. Takže všichni mají vybavení GPS a mapku a pokusíme se ho v tomto obtížném terénu při dnešní počasí najít. A každopádně, ať je akce jakákoliv, já jim děkuju za to, že tady přišli a konečně se taky sešla parta velmi dobrých lidí. Krajem toho vysokého lesa, to takže... Mám ještě pár hodin. Takže můžete jít klidně projít tady ten lesík a dojdete a tam může ta louka. Tady tahle louka tady je. Takže to tady klidně můžete pročesat tenhle směr. Takže okolo toho toto. Ohradníku kolem, tady přes ano, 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 tady. Nejhorší bylo se vůbec se dymu. A to potom bude asi přítelný křiků. Uprostřed ohrady, lezl jsem do ohrady, pak jsem prošel. Tohle nebo ta druhá? Tady máme našeho nálezce. Vidíš tady ty stromy, co začínají, tak na začátku těchto vysokých stromů ležel na zemi. 10 metrů od kraju lesa, tam ležel. Tak, ta byla tam. Takže poslouchej, logika dobrá, jenom... Ten byl vidět na vzdálenost 100 metrů. Že to totiž svítí překrávě. No to jo. Že tam je jasno, že tam... Tady byl? Aha. Takže kdyby havaroval a vypadla baterka z toho lokátoru, tak by to muselo být teda někde tady v tom listě, ale to hledat nebudem, když to má náhradní. No ne, to nebudem. Tak tady byl poněkud vychýlen z kurzu. Pravděpodobně zavadil tady o ty větve a potom vlastně volným pádem padal. Tak jak je to možné? Podle mě to odneslo zvěř. Toto? Ne, toho drona. Toho drona odnesla zvěř z tohohle místa tam? Tak je to tady voda z prosím tě. Vrchol. Kanci. Tak tady máme na lesce zase baterky do lokátoru, který měl fungovat. Takže ty bychom ho jinak našli podle lokace. Luzar! Čau! Až někdo něco ztratí, tak si nás pozvěte. Ano, ano, tady je naše četa, která najde každého drona. Neblbni.